Součástí rezerv centrální banky je také zlato. A právě Česká národní banka bývá často kritizována za to, že se velké nebo drtivé části svých zlatých rezerv na konci 90. let zbavila. Co tehdy vedlo Českou národní banku k tomuto rozhodnutí a nebyla to chyba? Já jsem tehdy ve vedení centrální banky nebyl, takže nejsem schopen říct přesně, jak probíhala ta debata. Každopádně v té době v převážné části rozvinutého světa převažoval názor, že zlato již nemá faktickou hodnotu pro naplňování měnové politiky a že neplní roli devizových rezerv v tom pravém slova smyslu. Není dostatečně likvidní, těžko se prodává, většinou se neprodává vůbec. Navíc jsou vysoké náklady s jeho držbou, protože se musí platit to oprašování těch zlatých cihel v těch různých depozitářích. Takže se ho zbavovali nejen centrální banka u nás, ale i jinde ve světě a třeba i taková renomovaná instituce, jako byl Mezinárodní měnový fond. Takže z tohohle hlediska to byl naprosto logický krok v té době a není důvod to asi nějakým způsobem kritizovat. Argumenty proti tomu, že mezi tím zlato posílilo, to je sice pravda, ale vzrostla cena i akciových indexů nebo dluhopisy vytvořily taky poměrně slušný příspěvek růstu, takže z tohohle hlediska není asi důvod říkat, že by ten prodej toho zlata byla nějaká zásadní chyba. Proč je ale podle vás právě zlato a jeho prodej tak citlivě vnímanou otázkou ze strany české společnosti nebo veřejnosti? Já myslím, že to není jenom u nás. Viděli jsme to například v prezidentské kampani ve Spojených státech, že jedním z taháků byl návrat ke zlatému standardu. Lidé pořád mentálně žijí v té představě, že měna je krytá nějakým zlatem, že je krytá nějakým kovem. Pak se musíme ptát, proč zrovna zlatem, proč ne wolframem, stříbrem nebo jinými kovy. Každopádně, kdybychom chtěli zlato na pokrytí české měny, potřebovali bychom těch 600 miliard, potřebovali bychom asi 600 tun zlata a nebylo by dostatek zlata na krytí všech měn všude ve světě. Proto se od zlata opustilo, protože jeho způsob krytí a jako zajištění měny není dostatečně, není schopný nikdo zajistit a není schopný nějakým způsobem vlastně dlouhodobě garantovat. Navíc ještě v podstatě, pokud bychom chtěli udržovat nějaký pevný poměr ke zlatě, tak to velmi sváže ruce centrální bance v provádění nějaké měnové politiky. Tím, jak roste ekonomika, roste potřeba množství peněz v oběhu, museli by centrální banky přikupovat neustále zlato, aby udrželi ten směnný poměr. Tady tahle metoda nebo tady ten režim, který trval po té druhé světové válce v 70. letech, byl opuštěn právě protože se ukázal neživotaschopný a dlouhodobě neudržitelný z hlediska provádění měnových politik. To znamená, že režim měnové politiky se již dávno změnil, ale ten emotivní vztah lidí k tomu zlatu přetrvává jakoby vlastně pozůstatek právě toho zlatého standardu, který jste zmínil, který byl opuštěn v 70. letech. Ano, já si myslím, že to je sentiment. Druhá věc je, co by měla vlastně měnová politika dělat a k čemu by měla být ta měna stabilní. Má být stabilní k nějaké komoditě, ať už je to kov nebo cokoliv jiného, anebo by měla být stabilní k nějakému koši zboží, které lidé spotřebovávají, oblečení, potraviny, bydlení, pohonné hmoty. A tento koncept v podstatě existuje dneska. To je to, čemu říkáme inflační cílení, udržování cenové stability, tedy udržování hodnoty a víceméně velmi stabilní hodnoty domácí měny k tomu koši zboží, které lidé nakupují, aby jim kupní sílu té měny a těch jejich úspor a těch jejich mezd neničila inflace. Česká národní banka dnes drží ve svých sejfech zhruba 10 tun zlata. Není to přeci jen v porovnání s ostatními zeměmi, například s Bundesbankou, málo. Navíc se vlastně i to současné zlato postupně používá na výrobu nových zlatých mincí. Neuvažujete o tom, že by se časem zlato dokupovalo? To zlato je takový, jak se říká v ekonomii, talisman, nebo má talismanickou hodnotu. Je určitě pravda, že pro velkou část veřejnosti je jakýmsi garantem, byť neprávem, stability měny a nějaké prostě směnitelnosti měny. Já bych se nebránil tomu debatovat o tom v budoucnosti za příhodných podmínek, případně navýšit devizové rezervy nebo překlopit část devizových rezerv do zlata. Druhá věc je kolik, protože ani ty nejprogresivnější investiční strategie třeba pro privátní investiční fondy nedoporučují investice do zlata přesahující nebo komodit obecně přesahující řád procent. Právě proto, že jejich cena je nevyzpytatelná, jejich budoucnost je velmi nejistá. A třeba
Z hlediska investic je mnohem zajímavější, než kupovat přímo fyzické zlato, kupovat si akcie firem, které zlato těží, protože ty jsou schopny mnohem lépe odolávat případným výkyvům komoditních cen. Centrální banka má momentálně poměrně velký podíl akcí, které jsou z tohohle hlediska investičně zajímavější než zlato. Ale nebráním se do budoucna o tom diskutovat, ale není na to jednotný názor ani mezi centrálními bankami. Máme centrální banky jako Bank of Canada, která nemá zlato vůbec žádné, přitom emituje rezervní měnu, která je mezinárodně uznávána. I my máme ve svých devizových rezervách a nikomu to nevadí, že není krytá zlatem. Zlatem nemá krytou měnu ani Norsko nebo Chorvatsko a pak jsou státy, které mají velmi nízké devizové rezervy ve zlatech, jako třeba Maďarsko. Takže nevidím v tom žádný zásadní problém a nemyslím si, že by se tím něco zásadně změnilo, ale pokud tím budeme moci podpořit případně větší důvěru domácností českých firm v domácí měnu, tak bych se nebránil debatě o tom mírně navýšit devizové rezervy ve zlatě. A jaká by měla být ta maximální bezpečná výše nebo maximální bezpečný objem zlata jako součást devizových rezerv podle vás v případě České národní banky? Z hlediska těch celkových rezerv by to nemělo být více než 2-3%, spíš méně, protože skutečně, jak jsem řekl, komodity obecně zažívají během toho ekonomického cyklu poměrně velkou volatilitu, která se nedá předvídat. Ty ceny stoupají, pak zase prudce klesají. Takže z tohohle hlediska je to sice potenciálně výnosnější část devizových rezerv, ale z hlediska nějakého konzervativního přístupu, který by centrální banka měla udržovat, je to aktivum s velkou volatilitou, tím pádem i velkým rizikem na hospodářský výsledek, proto bych s tím velmi šetřil. A kdybyste měl tu maximální bezpečnou výši vyjádřit v tunách, kolik by to pro Českou národní banku znamenalo tun zlata? Tak to nejsem schopný teď spočítat. Těžko odhadnout. Těžko odhadnout, bylo by to v řádu desítek tun. Náš maximální držba devizových rezerv byla za první republiky ve 30. letech, kdy stát postupně nakoupil, nebo centrální banka postupně nakoupila asi 100 tun zlata. To byl ten vrchol. Proti tomu ten takzvaný pověstný zlatý poklad, který nashromáždili domácnosti, firmy ve sbírkách pro vznik české měny, představuje 300 kg zlata. Takže zlomeček, asi 3/10 v podstatě celkového objemu zlatých rezerv v té době. Takže to je svým způsobem mýtus, že vlastně zlaté rezervy centrální banky po vzniku Československa zajistili občané svou sbírkou. Je to skutečně mýtus. 300 kg zlata, to je pár cihel, to by skutečně na zajištění stability měny nebo krytí zlatem naší měny nestačilo. Nakupovalo se zlato potom na trzích, to dělala centrální banka. Je to stejný mýtus jako Národní divadlo, že se postavilo ze sbírek, přitom se ví, že největší podíl přispěli České stavy a Habsburský dvůr. Takže z tohohle pohledu je to zhruba stejný mýtus a skutečně i to zlato, které vlastně se nashromáždilo z těchto sbírek, již po druhé světové válce se vrátilo v podobě zlatých slitků, takže není v té podobě těch prstínků a těch řetízků, tak jako tomu bylo za té první republiky. Tak děkuji za vysvětlení, za všechny odpovědi a budu se těšit na shledanou. Děkuji.